Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady se mnou. Čus. Dneska tady máme Color Block Tower. Je to něco, že musíte stát vlastně na správný barvě, zároveň se propadáte a je to vlastně taková velká džuzna, do který se nesmíte dostat, respektive. Teďka tady máme zapíšení, víte, je trošku nepopíci dobrý. Červená, rychle, dobrý. Vlastně, když se tak vezme, tohle je takový záchranný bod, kdy se to učíte, respektive my bychom to asi taky potřebovali, a učíte se ty barvy a vlastně tady máte vždycky ten záchranný kruh. Představte si, kdyby to byl kruh, tak tohle je přesně ono. Máme tady tři patra, typuju, vypadá jo, to tak. A vlastně je to strašně dlouhá hra, když si to tak vezme. Teda pokud se tam něco nezrychluje nebo něco takového, ale může to být vlastně rychlá nebo rychlá. Dlouhá hra kvůli tomu, že máte ještě dvě šance se zachytit. To je vlastně celý potenciál této hry. Ježišmarja, tady to ani vedu. Mám to. Vážně se tahle ta barva jmenuje Maroon? Maroon. Co to je sakra za název? Nemám paru. Nedá. Tak je taková CGA Brown, co to je sakra za názvy, to je WTF? Nevím, ale možná to tam máš daný v Robloxu, možná. Zora! Dobrý, jsem tu. Seš tam. Je dobrý, je zajímavý, že tady jsou čtverce a dole už je šestiúhelník. Jo, to je pravda, no. Očividně je to rychlejší, protože už mám jenom 3 sekundy se vždycky přesunout někam na tu danou barvu a už celkem dost lidí spadlo. Jo, to je pravda. Bílá, dobrý. To... Furt ale není dostatečně rychlý, takže furt to zvládáme. Hněda, tady, ne! Ty krása, to bylo jen tak. Jen tak to měl. Furt ale ještě zvládám. Furt to ještě zvládám. Už mám jenom 2 sekundy. A teďka spadli všichni, co jsou dole, takže my jsme poslední přeživší. To je pravda. Aaaa, jsem tu. To bylo pak hodně těsný. Růžová, Maki, papa, cože? Ty dala zmetku. Jsem to. Bíla bí. Ne! A kdože stále nahoře? Padni, ti říkám. Jo, teďka spadnu. Jo, jsem rád. Tak seš tady konečně se mnou, tak je to dobré. Ano, přesně nazdar. Tak. Nazdar. Ty jsi mi tady chyběla. Ne, já se chci od vás odprostit. Jo, takhle. Dobře, tak se odprosti tím, že spadneš ty. Ne, já vydržím. Ne, modrá. Jo. Mám to, dobrý. Vydržím dlouho. Jinak ty patra se dávají už jako na začátku v podstatě, jakoby tam se to volí, že v podstatě volí, že na začátku to tam budeš vždycky mít napsaný, že kolik pater je. Jo, teďko to jsou cool. V tu chvíli teda jenom 2. Jenom 2, ano. Nechci spadnout do té lávy. Ty vole, teďka to... Nechci, ale ty spadneš. Ty zmetku! Bylo to jen takto. To teda, no, teďko, no. A, žlutá, dobrý. A teď už to fakt jako skoro necelý, je tak 1,5 sekundy, ty, bych řekl. Je to možný. Je, péžová, dobrý. Ne, teďka jsi měl spadnout ty, člověk, ty očekává. Ne. Nic. Žádný takovýhle, jo. Je, žlutá, dobrý. Ne. Ty dávám vždycky takovou naději, viď? No, v celku jo. Je, Maroon. Vždycky, když vidím slovo Maroon, tak si vzpomenu na skupinu. Jakou? Maroon 5, ne? Co? Jo, přejmu. Já si říkám, co, to neznáš? A jo, už jo, ale málo kdo jí představuje takhle. Dobře, no. Je, jaká to je barva? To je tady ta. Dobrý. Ne, to už měl si spadnout. Ne, spadnu jenom za... Ježiš. No. No, co? Vlastně se nic neřekne, že za nic. Kurňa. A tak to přesně padají hvězdy dolů. Teď si řekla, že jsem to, že jsem hvězda, tak dík. No já neříkám, že nejseš. To je divný. Tady s... tak jsem kaput. Maki, ty jsi prohrála. Ano, ale to mi vůbec... Nikdo nevyhrál, takže jsem neprohrála. Co se nestydíš? Je, ani ne, vůbec ne. A co tady máme? Může tady mít 50 vinů, 200 vinů, ok, tak to asi v životě nedáme, protože to je fakt hodně. Je, teď máme to, trojúhelníky. Trojúhelník, takže víc barev, víc chaotické, dobře, kde je černá? Tam. A jsou teda jenom 2 patra zase. Jo, vidím. To bude ještě silné to bude. Bežová to může být, dobře, tak ne. Má být růžová, Maki. A dobře, ale tý tam moc nebylo. A zrovna nebylo. Hnědá. Kde je hnědá? To je hnědá.
to. Ty kráso, ty jsi to měla málem. Žlutá, dobrý, mám. Tady to je dost nepřehledný, chce se mi pšikat, to je to přesně nepříjemný, jak vám svědí jako v nose. A teď já, přijíkni, dobře, tak ne. To co je třeba škoda, takže tam není nějaká hudba. Jo, protože... je hudba, já ji slyším. No ji neslyším. Já hrozně potichu. Tak to bude ono. Já to mám jako Roblox, mám úplně na nejvejš, jo? Ale bude to tím, že proto asi není jako vůbec slyšet, takže já ji neslyším, takže jich tam půjdu, budu muset nějakou dát. Ale asi jo, asi tohle je taková jako chill hra v podstatě, ale musela bych si k tomu něco pustit, jako přesně nějaký písničky, abych se jako soustředila a mohla si jet svoje písničky, chápeme se. Myslím, že to má asi, ano přesně tak, myslím si, že to má dost lidí. A někdo spadl. Ale prostě tuc by to jelo. Tuc, ano, média, tuc, přesně tak. To bych přesně chtěla jet, ale bohužel nemůžu. Ahoj. Ahoj Maki, ahoj. Růžová. Radši jsem od tebe teď utek. Chápu, já taky. Potom si Maki všimni tam tý holky, co je tam sama. Má strašně má... hlavu. No, má to triko, pojď se na to triko, jak to má tu sovu. Vidíš, jak má na tom tričku tu sovu divnou. Ježiš, to je, a jo. To je z Harryho Pottera, že jo, ta sova. Jo, Hedvika. No, a jak tam šumí. No, upřímně celá ta její postava je taková divná. Růžová! Dobře ti tak. Ne, celá ta její postava byla divná, nebo hlavně ta hlava. Ta hlava. Ale je nějaká dobrá, sice vin ještě nemá, ale je dobrá. Ne, jo, nemá. To jsou náhody, prosím tě. Ne, už spadla. No, říkám náhoda. Zatím to vypadá velmi nadějně, že bych mohla být první. Spíš ne. Spíš jo. Teda, jo. Růžová to není. Maki spadla. Co jsem to říkal já před chviličkou? Růžová byla moc daleko. Já, to je dobře. A Maki zývá. Všimli jste si, že už jsem hodněkrát, nebo už jsem dlouho nezývala? Je to divný. To je pravda, ty jo. Je to divný. Maki umřela. Dobrý, no tak Vince žádný není, bohužel, co se dá dělat. Já doufám, budeme, že ta holka teda taky chcípne. Budeme držet palce Vendovi, co se dá jako jinýho říct, že jo. Je, modrá, dobrý, mám, furt stále se držím. Bohužel nemůžu tě spektit, takže smůla. No tak to je pěkně na pěst teda, no. Je to fakt na pěst. A? Jo, kdo to vyhrál, co? Fakt? Jo! Tady tancuje, ano, ta tancují na pořádně. Dobře, tak jedu. Jedeš, jo? Tak, jo. Alespoň jeden z nás vyhrál, viď? Přesně tak. A já to nebyla, což jako vůbec nevadí. Ale teďka máme opět naději, že bychom to mohli vyhrát. Nevím teda. Já chápu, že ti teďka jako na to narostl hřebínek, jo? Ale to bude v pohodě. Mám teďko obří ego. Obří ego, vůbec se nedivím. Jinak teďka máme 6 úhelník nahoře a 4 dole. Jo, koukám no. Ježiš, má ta šedivá, dobrý. Ty jsi si nemohl všimnout vůbec. Škoda, tady jsou holky dvě trubky. Škoda, že už to od začátku není trochu rychlejší, protože než se to zase dá na tu rychlou úroveň, tak je to strašně zdlouhavý. To je pravda, no. To je strašně zdlouhavý, než tam to musíte jakoby čekat takovou dobu. A než ty lidi vypadají. Než lidi vypadají, nebo než vypadáš ty? Než lidi vypadají, protože je to zatím takový nudný a přitom, když čekáme, tak hraju na mobilu. Jo, fakt? Jo, fakt. No, chápeme se. Zase po nějaký po 2-3 měsících jsme s Vendou zase začali hrát perníky, to je taková prostě hra na mobil, jednoduše. A... Cookie Run Kingdom, by the way, kdyby ano, přesně tak a to víte. Zase nás to začalo bavit. Hrozné toto. Přesně tak. To mi připomíná, že bych si to mohl zapnout na počítači, cože? Já se teda zatím na počítači nemám, mám to jenom teda na mobilu. Je pravda, že jedna hra na mobil mi přišla tak trochu na počítače, mám to už otevřený jenom na počítači, protože to si budem na počítači fakt hodně času. No a pak kecáš a nedáš to. Tak ano, přesně tak, nedám to. Dobře, tak teďka už nebudu koukat. Musím odklikat, chápeme se. Znáte ten pocit? Nebo v podstatě teďka jsem na tvém místě vždycky, když jsi ty hrál se mnou. Takže nejseš teďka nervózní, že jsem tady dole? Ani ne.
Protože tady nahoře jsou ještě další dva lidi. Ještě další dva lidi. No a co když spadneš? Co když teďka tam ta tvoje barva tam nebude? Já ji tady budu mít vždycky. Dobře, budeš ji tam mít vždycky, ale co když bude daleko od tebe? Tak jsem na ní teďko skočil. No a co když tam nebude u mě strašně daleko? Já jsem mrtvá. A Maki je zase kaput. A bože, bída. Maki, doby to dneska vůbec nejde. No, to je pravda, musí se přiznat, že mi to fakt dneska nejde. Takže Vendo, budu ti přát brzké umrtvení v lávě, ale dobrý. Brzké umrtvení, prosím. Brzké skapání v lávě, kde se roztečeš. Tak dík, no. Já nám začala další hra a tak trochu já jsem hned spadla dolů. Protože čuměla na mobil, nebo ano. na hru. Ale co je dobrý, tady jsou momentálně tři patra, takže mám ještě jednu záchranu pod sebou. Ne, asi pravda, jakože, no ty máš teďko záchranu úplně stejnou, jako jsme měli předtím. Ano, takže jsem v podstatě na platformě, která teprve začíná. Ale jako tím pohoda na to, že tady teda jako to, no, jako nahoře teda je dost lidí, no. No tak to věřím, že tam je dost lidí a Maki zjívá. To je hrozný už zase. Dívím se, že nezývám víc, protože pak se tady dlouho čeká. Je pravda. Teďka si věřím na to, že pokořím vítězství a budu vítěz. Teda aspoň bych chtěla. Jestli to bude pravda, tak to nevím. Až takhle moc si věříš? Jako chtěla bych, jako ne, že bych si věřila, ale chtěla bych vyhrát, ale nevím, zda se mi to povede. Chtěla bys si takhle věřit, takhle to řekni. Jo, přesně, chtěla bych si takhle věřit a fakt zvítězit, bohužel. Zatím nic, ano. Zase to se musí nechat, je fajn, že tady nejsou jako dost podobné barvy, jako většinou máme, že tady máte fakt jenom světle modrou, tmavě modrou, světle zelenou, tmavě zelenou. Ne nic prostředního, jako u minulých color bloků, takže naštěstí tady to vidím dobře. Tady to vidíš dobře, to je dobře. Tady, ano, tady to vidím dobře a je to velice dobře. Já jsem třeba teď tu šedivou neviděl. A jsi u mě? Jo, jsem u tebe. A nejsem si... Ne, já jsem se teďko nekoukal. Už nejseš u mě, to bylo rychlý. To bylo mega rychlý, no. Ale teď už to fakt hodně rychlý, když by se fakt jako... jak to říct, teď už by bylo dobrý se soustředit, no. No, tady není zelená, tak přijď. Takže Maki je dole. A furt jedna holka je nahoře, můžeš mi to vysvětlit? Fakt? Jo. Tak to je špatný. Ne, už spadla. Tak dobrý. Možná. Bílá. Dobrý. Teď už to je fakt rychlý, to jsem takhle v životě rychlý nebylo ještě, ne? No, bylo. Jo. Tak. Ne, furt je asi nahoře. Ne, podle mě tam nikdo není ven do nahoře. Fakt, tak spadla úplně, jo. No, oni tam jsou oni tam jsou vidět totiž nahoře lidi úplně nahoře. A doprávla se mi prádlo. Tak jsem spadla. Bohužel vítězství jsem nepokořila, tak budem doufat, že Venda zvítězí. Uvidíme, to se musíme nechat překvapit. Ne, tak jo, je tady nějaký týpek. Ještě tam je, jo. Jo, je tam nějaký týpek. Kurňa, já že už konečně poslední teď a holka u mě. Už spadl dolů, už je na druhém, respektive. A dál nevím. A ne, tohle našel. Jste poslední dva, Vendo, jo? Počkejte, že jenom my dva, co jsme tady, jo? Jo, ty tam ještě někoho, tak ne, tři, sorry. Já jsem tu holku neviděla. Sorry, já tu holku neviděla. Mě tady klameš, kurňa, já jsem mrtvej, tak nic. Tak vyhrál ten kluk nahoře. Dobře, zajímavý název. Nevadí, já doufám, že se vám to líbilo. Možná to mohlo být trošku víc akčnější, ale bohužel není tady písnička taková jako nabitější a hol to trvalo dlouho. Sakra, vaše tady někdo máš 41 429 minut? Bože, magoři. No nic, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.